Co dneska je fakt takový den, že jako ani se mi do ničeho nechce, ani vůbec jako bych chtěl něco natočit, jako nevím, nevím cože? Co se mi to sakra tady ukázalo na hodinkách? To jako kdyby se z mých hodinek stal Omnitrix. Počkej kámo, hej, já to schválně zkusím zapnout, já to schválně zkusím zapnout. Kámo, ono to funguje! V tom případě lidi, to je úplně totálně jasný. Dneska si jdeme zahrát mapu ze světa Benten. Čus lidi, já jsem Šurinka a dneska tady mám další videjko. Dneska se lidi společně podíváme na mapu ze světa Benten. Pokud neznáte svět Benten, tak Benten je americký seriál, takový animovaný, kde Ben na nudném letním výletě najde hodinky Omnitrix, díky kterým se může přeměnit do všemožných různých vetřelců. Mimozemšťanů, by the way, pokud byste to nepochopili. Je to celkem dost známý americký animovaný seriál, já jsem ho teda nikdy v životě neviděl, což jako občas toho trošičku lituju, ale přece jenom v té době, kdy to dávali, tak jako už jsem nebyl takový škvrně, který jako by se asi na to tak koukalo. Ale tak či tak, dneska se podíváme společně na tu mapu, protože ta mapa vypadá fakt luxusně a pokud jste viděli Bentena, tak když tak napište mi to do komentářů, budu za to moc rád. Protože aspoň uvidíme, jestli někdo z vás vlastně tohle ten seriál zná nebo nezná, prostě celkově dost by mě to zajímalo. Tahle ta mapa na 100% bude navíc dílu, takže pokud se vám bude video líbit, hoďte na 100% like. A když tady bude prostě klasicky přes 800 lajků, bude to vážně parádní, budu za to strašně moc rád. Takže tak pojďme se do toho vrhnout, já jsem strašně zvědavý, jak ta mapa bude vypadat, protože tady můžete si všimnout, máme tady dva mody, story mod a máme tady free roam, takže vlastně můžeme potom asi nejspíš po městě běhat právě s těma schopnostmama, díky právě těm hodinkám Omnitrix. Ale teďko se pojďme podívat na ten story mod, protože fakt jsem na to zvědavý, třeba asi nejspíš se ukáže, jak právě najdeme právě ty hodinky a podobně, nebo těžko říct, pojďme se do toho vrhnout. Koukám, že teda asi nejspíš teda nemáme tady voiceliny teda nadabovaný, což je celkem docela dost škoda, takže tady máme teda Steva a Azmuta. Reálně teda nevím, kdo je Azmut, to bude asi nějaký týpek asi z toho seriálu a zároveň kdo je sakra Steve. Já taky vůbec nevím, kam kdo je Steve. Tak či tak, nejspíš jsme se asi probudili, nebo nevím, ale vypadá to, že prostě se máme s tím Azmutem teda potkat v laboratoři, takže pojďme do laboratoře, zajdeme teda do laborky asi nejspíš tímhletím směrem, teda jako vypadá to tady velmi zajímavě, já už to úplně totálně vidím, že na 100% ten Azmut nebo ten Steve, že to budou asi nějaký mimozemštění nebo něco takového, těžko říct, ale já fakt jako nevím, já se v tom světě nevyznám, když jsem to neviděl, ale možná se na to někdy mrknu, přece jenom máte jenom 4 série, takže to není zas tak dlouhý. Tamhle Ben a no, ty dva jeho, který jsou s ním celým seriálu. Je nějaký jeho strejda, co jsem tak viděl, nebo děda, teď nevím osobně. Jo, tohle je jeho děda Max a tohle je sestřenice Gwen. Jo, tak už jsem si vzpomněl, dobrý, jak pohoda. Takže takhle a ten Azmus, to bude asi nejspíš ten robot. Takže to bude nějaký jejich robotek, předpokládám, vypadá to velmi zajímavé. Pojďme se teda s nima setkat. OK, takže čau, jako super, že jsme se teda k ním konečně přidali. A vypadá to, že my teda nebudeme hrát asi za Bena, budeme hrát právě asi za toho Steva, což je docela zajímavý, že vlastně nehráme přímo za Bena, abych očekával, že za něj budeme hrát, ale celkem škoda. Dobře, takže já se teďko tady chviličku teda projdu to, co oni mi tady teda neustále teda jako říkají. Oni se se mnou teda jako teďko seznamujou, tak jsme asi nejspíš nějaká jejich nová posila do týmu, vypadá to tak. Dobře, tak teď jsme se teda nějak jako seznámili. For its trial run. Pozor, co se děje? Oh. To není moc dobrý, ty krásně. Co se tady teďko sakra stalo? Něco se podělalo. Ale to fakt jako nevypadá dobře, ty zvuky jsou fakt dost děsivý, teda se přiznám, jako to je fakt jako zajímavý, ale... pozor, cože? Tak to nejdobrý. Takže Ben a Gwen jdou do nějakého portálu, někdo je totálně vytáhnul, nějaký asi největší nepřítel, nevím, těžko říct. A my budeme muset nejspíš asi zachránit. No tak to není dobrý. Pozor, protože tady evidentně byly zaznamenaný i mimozemštění na této, já nevím, stanici nebo co to sakra je. Tohle není dobrý.
A právě, že ta síla, nevím, co to tady sakra bylo, že jako když se tady něco začalo úplně něco destabilizovat, tak to se prej dělo teď momentálně po celém světě, takže to není moc dobrý, takže budeme to muset asi nejspíš celý vyřešit. Už teď tady říká, že prej máme se vydat teď momentálně teda do světa, aby jsme získali nějakou tu mimozemskou DNA, která je vrnitě teď po celém světě, máme ji prostě nějak získat. A máme se s tím vrátit a nicméně získali jsme právě Omnitrix svůj vlastní, vidíte ho? Prostě, já ho mám sice tady na hodinkách, ale pohodička, jako oni ho mají dokonce i tady ve hře, takže paráda. Takže náš další úkol je lívnout tuhletu laboratoř, OK. Takže nevím, jako kudy si tady teďko máme vydat právě jako ven z té laboratoře, předpokládám, že to bude asi, nebo to dobrou ty hlavní dveře předpokládám. Vypadá to, že právě díky tomu komunikátoru nebo nějakému tomu radaru, který vlastně máme přímo před sebou, můžeme vidět, kam přesně můžeme jít, takže my máme jít asi nejspíš tím směrem, ano, tady jdeme za Maxem, vlezeme krásně do tohohle výtahu a OK. Pozor, takže tahle laboratoř jejich byla jako tajně ukrytá pod nějakým barákem, to vypadá fakt suprově. Pozor, venku nějaký chaos, to se mi moc nelíbí. Pozor, co se sakra děje? OK, pozor, takže budeme se, momentálně v tuto chvíli se nám na tom Omnitrixu odemkl první vetřelec. A zároveň jsme se teda tačkům tady dostali tady pomocí tohohle karavanu, nebo nevím, co to reálně je za auto, tak jsme se dostali na nějaký molo, a na kterém máme právě vyšetřit právě nějakýho toho vetřelce, nebo prostě nějakýho toho mimozemštěna, tak se sem dostali a jdem ho teda nějak porazit. Uvidíme, jak to dopadne, pojďme na pravý tlačítko a tady si můžeme teda, koukám, vybrat právě vždycky nějakýho toho vetřelce, za kterýho vlastně budeme bojovat, my se vlastně v něj proměníme. Máme tady teda nějakýho Forearmse, což je nějaký týpek, který má 4 ruce, takže dáme pravým tlačítkem na něj, nebo takhle Omnitrix. Hej, můžete mi třeba říct, co mám teď jako v tuto chvíli dělat, jakoby, ne, abych se do tohohle jako dostal. Oh, pozor, já jsem teď musel být teda v tom. Oh, kámo, co je? Já fakt, že jsem ten Forearms. Oh, nice. A takže máme speciální schopnosti. Seismic Clap, Get Debris, anebo Throw Debris. O pozor, že když dám teda Get Debris, tak já můžu teda sebrat teda nějaký jako... Počkej, nebo já dám ten Seismic Clap, jo, schválně. Co jsem to, kámo, prostě... pozor, třeba to... Vidíte, co má v ruce? Prostě tak schválně, můžu to hodit? Takže pomocí tohohle máme teda takovýhle special schopnosti. Hele, já se dám asi F5, abych to takhle viděl, schválně, co se stane? Jo, jasně, on takhle flákne těma rukama a když dám Get Debris, tak on sebere teda takovýhle nějaký obří šutrak, jasně. OK, tak můžeme se do toho jít vrhnout a pojďme teda se dostat tady tím směrem. Hele, teď mi teda jako musím říct, že to vypadá velmi dobře, jo, teda vypadá to fakt dobře, takže doufám, že ta mapa mě nesklame a že ji dokončíme až do konce, prostě fakt jako vypadá to fakt suprově. Takže hele, máme tady teda krásný nějaký ten, jak to říct, park? Zábavní park na molu? Něco podobného je v Los Angeles, pokud víte, nebo v San Andreas samozřejmě, že jo? Víte, jaký myslím San Andreas, že jo? No nicméně, máme tady nějakého týpka, kdo to je tady toho týpek? Kam to je nějaký clown? Zombozo se jmenuje, jako nějaký jako zombie clown, že má jako zomb, jako zombie, zomb, já si předpokládám, že ne, logicky. A on teda má nějakou tu mimozemskou DNA, jo, jako u sebe. Takže my tu DNA právě musíme z něj jako nějak dostat, jako musíme nějak ukrást. A teď jako, jak ho ale sakra porazíme? Jo, pozor, hele, tak jo, jdeme porazit, kámo, OK. Get Debris a prosím tě, hoď to po něm. Hodil jsem to po něm? Jo, vypadá to, že jo, ale jako teda zatím jsem mu teda neudělal žádný damage. OK, aspoň teď nějaký damage. Počkej, co se... Cože? Ne, on mi ukazuje nějaký hodinky, takže my jsme byli jakoby... What, kámo, co se sakra stalo? My jsme byli úplně totálně mimo, když mi ukázal právě tyhle ty hodiny. Takže to není moc dobrý. Já si vezmu samozřejmě ten nějaký ten debris a hodíme to schválně po ním, jo? Šup, hoď po něm. Se mi to jako moc jako nehodí, jako moc mi to jako nefunguje tady to get debris a throw debris. To je taky docela dost na prd. Hele, super, teďka už teda zase po mně neustále teda... mi máchá před ksichtěm těma hodinkama. Spíš abych bral nějaký útok, Return to Human, já bych bral spíš nějaký útok, třeba právě, který by byl jako, že můžeme do někoho flákat, protože tady nějaký special útoky, který jako takhle můžeme používat, mi přijde, že vůbec jako nepoužíváme, jo. Vědě, co se pěkně trefil, OK, počkej, my jsme porazili, oh, nice, pěkně.
Já jsem ho teda měl porazit a získat právě z něho to DNAčko, to tady se ještě v rychlosti jako právě to tady čtu. A vlastně nic jiného, takže pojďme teda zajít, počkej, já možná si dám Return to Human, abychom se teda přetvořili hezky takhle krásně zpátky. Sebereme teda DNAčko, XLR8 Unlocked. Počkej, takže se nám odemkl novej nějaký ten týpek v tom Omnitrixu? Počkej, schválit. Fakt že jo? Hele, nějaký special týpek. Počkej. For arms, jasně, a teď já bych chtěl být. I... Oh, počkej, takže to je takovejhle, kdyby to byl nějaký týpek, který bude strašně rychlej, a taky že jo, ty krása, já jsem strašně rychlej, a já mám schopnost udělat tornádo, anebo dodge left, anebo dodge right, jasně, že můžeme utíkat doprava, doleva, jako v rychlosti jako uskočit. Jasně, anebo si dá takovýhle boost, aby jsme byli strašně rychlí. Takže on je strašně rychlej, tenhle ten týpek, to je opravdu zajímavý. Opravdu má zajímavý útoky, mě by hodně potom zajímalo právě to tornádo, ale to potom zjistíme až někdy příště. Teď si myslím, že úplně v pohodičce, dojdeme teda krásně zpátky za tím Maxem, doběhneme teda krásně za ním, já si jde dám hezky ten boost a bude počkej, Kevin, kdo to sakra je? To bude na 100% nějaký šikanátor, já už to úplně totálně vidím. Kevin Levin, na 100% třeba otravoval i určitě Bena. Počkej, ale on má i taky Omnitrix, jak se k němu dostal? Cože? On má taky Omnitrix a on mi chce dostat. Počkej, no tak to dej, kámo, tady máš tornádo, vem si tornádo. Pěkně jak odlítne, to si děláš legraci, ne? O, pěkně, takže takhle tornádo může takhle tady neustále po něm dávat, to vypadá velmi dobře, to se mi docela líbí tohleto teda. To je dobrý útok, že můžu takhle posílat tornáda po něm a vlastně já můžu neustále teda utíkat a házet po něm tornáda a vlastně tím ho budu takhle pomalu a jistě dostávat. To je dobrý, hele, tak počkej, já si vezmu teda forearmse a zkusíme útok tenhleten, jo? Nevím, mně přijde, že jsem mu skoro vůbec nic teda neubral, takže já budu muset asi nejspíš používat tady tohodle XLRka. Takže boom, šup, hezký to tornádo na tebe budu neustále používat, kámo, prostě, nebo zkusím ten boost, co to udělá? Neudělá to vůbec nic, já jsem trošku očekával, že to jako něco udělá, třeba nevím, jestli to dá nějaký útok, special, ale evidentně to nedalo vůbec nic, což je teda fakt velká škoda teda, jo, šup, hele, takhle hezky. Odleť pryč, děkuju. Ještě další damage. Hele, teďko to tady budu asi nejspíš dodělávat docela dlouho, tyjo, hej. Protože, čučáte, on má fakt strašně moc hápek. Už má teda jako, je v polovině, jo, ale jako, to bude hodně jako na dlouho, si myslím, jako tenhle ten boj s tím Kevinem. Stejně by mě ale fakt zajímalo, jak on se ten Kevin dostal právě k tomu Omnitrixu. Napište mi to ještě tak do komentářů, pokud jste ten seriál viděli, jestli víte, jak se právě k tomu Omnitrixu právě dostal, protože já fakt nevím. Já se fakt na to budu muset podívat, protože těžko říct. Jenže bohužel se na to budu muset podívat, až bohužel tady v této místnosti mi půjde internet, protože v tuhle tu chvíli mi momentálně tady nejde internet a jsem úplně totálně na štíru s internetem, takže jedu jenom na datech, jo, úplně úžasný. Oh, nice, porazil jsem teda Kevina a on mi dal, počkej, on mi dal nějaký další DNAčko? Oh, pozor, dal se odemknul nějaký další týpek. O, paráda. Takže on mi teďko právě ten Max říká, že prej jako mi budou ty dva vetřelci, nebo ty mimozemštěny s těma DNAčkama, mi budou pomáhat neustále v nějakých dalších misích, což je hodně super. A máme teda odnést teda, počkej, investigate the location of the DNA. Pozor, nějaký další DNAčko? Nějaký DNAčko? Dobře, tak já to vidím jednoduše. Já si chci teďko kouknout. Rat. OK, takováhle, jak to říct, takový tygr to je? Počkej. A, rat, OK. Takový obří tygr, ty kráso. A jaký má schopnosti? Rumor. Že můžeme zařvat pořádně, dobře. Počkej, já chci vidět ještě, jak to vypadá právě takhle zepředu. Jo, jenom prostě zařvete, nic víc. OK, a pak tady takovýhle slash. Jo, že asi nejspíš jako drápnete? Chápu to dobře, hele. Jo. Takže to je útok teda jakoby na blízko, což je dobrý, konečně nějaký útok na blízko. A pak tady mám schopnost climb, kdy asi nejspíš můžeme lézt po nějakých věcech jako nahoru? Což je na to schválně? Když dám pravý tlačítko, můžu vylézt? Ne, nemůžu vylézt, tak asi nejspíš budeme moci lézt jenom po budovách, nebo já nevím. Tak či tak je hustý, že čuště na to, když držím CTRL, tak takhle jakože běžíte. Prostě jako kočka, to vypadá fakt dobře. No tak či tak si já myslím, lidi, že dneska bychom to mohli ukončit. Max a ten Kevin už odsud teda zdrhli a my se pomalu jistě máme teda dostat tady k nějakému dalšímu DNAčku, který bychom když tak sebrali příště. Takže já doufám, že se ten první díl z miniserie z Ben Tena líbil.
Uvidíme se ještě příští týden u dalšího pokračování a zatím se mějte. Čus.